Oni byli to rozlicovali to. No, ale jako by to nešlo do toho. Je to za vás, jako by to nešlo. Jenom to nasměrovali. Dámy a pánové, dobré odpoledne. Jsem rád, že i přes tropické počasí, které láká daleko víc, například k návštěvě vodní nádrže Džbán, než tady tohoto sálu, když tady je celku taky docela jaksi příjemné, ale rozhodně je to tady trošku čistější než ten Džbán. A o tom bude právě ta dnešní beseda Stav povrchových vod, i když musím říct, že když jsem u toho Džbánu, tak já musím říct pochvalu, že zřejmě přeci jenom u toho Hráta nebo kde jako ty vody nějak začaly čistit, takže třeba letošní stav Přešvětský horka je docela dost lepší než býval, ale to je vedle. Já bych tady měl ještě pár pozvánek předtím, než zahájíme dnešní besedu. Jednak bych vás chtěl pozvat na besedy další, která bude na začátku října, bude beseda, která bude vlastně k energetice a měla by se zabývat problematikou přístupu k energetice, především jako ve Spolkové republice Německo, Energiewende, odstup od jaderné energetiky a měli bychom tuto problematiku diskutovat. Na začátku listopadu, a to vím teda datum, že to je 3. listopadu, bude beseda na téma poslední trendy práva životního prostředí, aktuality práva životního prostředí s dobrým obsazením a v prosinci, 1. prosince, by měla být beseda na nízkoprahovou radiaci, možnost ohrožení lidského zdraví a tak nízkými, dlouhotrvajícími dávkami radiace. Říkám to správně? Jo. Tak. Kromě toho bych vás ještě rád pozval na akci Stuž, která se nazývá Memoriál Josefa Vavrouška a probíhá každý rok září, nebo teď právě dokonce na začátku října. A zatím probíhal na Slovensku, ale loni se dohodlo se slovenskou stuží, že to budeme střídat v Čechách a na Slovensku. Takže letos to bude probíhat na Šumavě v Borových Ladách. Ten zájem o tu konferenci a exkurzi do Národního parku pod odborným vedením, jaksi vedení Národního parku. Celé se to bude probíhat pátek, sobota, neděle a teďka já si vždycky nevezmu ten kalendář, je to 2. a 4. října. Už tam máme dneska přihlášených 43 lidí, na vlastní konferenci máme přihlášeno 22 příspěvků, je to tak asi dvakrát, až říká to, jak jsme čekali. Přesto díky tomu, že jsme vlastně jako prakticky získali celé 2 budovy k ubytování, tak ještě by se tam nějací lidé vešli. Je potřeba se když tak urychleně přihlásit. Dokonce Karlova univerzita vám zaplatí ubytování v tom. V těchto, jsou to ubytovny, nejsou to žádné luxusní teda hotely. Takže je to, všechny informace jsou na webu stuže www.stus.cz, takže se tam prosím podívejte. Další aktualitou ještě je, že tento pátek se uzavírá výběrové řízení na ředitele České inspekce životního prostředí. Stuž a mnoho dalších ekologických organizací silně jak si protestovali proti aktivitám pana inženýra Gojse CSC, který jaksi za pár to období, jako je to něco přes rok, co tu inspekci řediteluje, tak se mu povedlo v celku jako plně rozvrátit, nejlepší právníky vyhodit. Takže pokud byste věděli ještě stále někoho, kdo by měl zájem třeba o toto místo, bohužel podmínkou je tam dneska podle toho zákona o státní správě, že musí být ten člověk vlastně
jak se tomu říká správně, musí být vlastně už ve státní službě, ale přesto, jak si to místo není nezajímavé a rozhodně teda ještě stejně vydáme prohlášení, že to velmi vítáme, co jsme se dohodli teď na předsednictvu, ale že tedy doufáme, že opravdu toto výběrové řízení proběhne od nuly a že některá teda velmi rozporná rozhodnutí příští ředitel dělat nebude. Jako to zná, že se budeme snažit pana inženýra Gojse nedoporučit silně, ale nevíme, jak to pomůže. V průběhu proběhne teďka v New Yorku vlastně zasedání OSN, na kterém budou schváleny rozvojové cíle Sustainable Development Goals, jak se to říká, cíle udržitelného rozvoje a ve spolupráce Stuže, Karlovy univerzity a Centra pro a teda informačního centra OSN proběhne o tom přibližně v půlce října, by měl proběhnout docela velký seminář a doufáme, že za účasti pana místopředsedy vlády Bělobrátka, který vlastně se tam reprezentuje na tom OSN teďka Českou republiku. Tak a to je vše. Doufám, že je to vše. Ještě tady jsem měl zájem o paní rektorka Kubíková, měl zájem o slovo. No, dobrý den, já bych nechtěla zdržovat příliš, jenom jsem vás chtěla upozornit, že už v loňském roce nakladatelství Dokořán vydalo knížku o přírodě Prahy, jmenuje se to Neznámá tvář Prahy. Autory jsem Kubíková, Kříž, Hroda a Kalická a týká se to celkově přírody Prahy, geologie, ale zejména potom botaniky a i tedy z cizokrajných stromů v Praze, takže je to poměrně takový komplexní pohled na tu přírodu Prahy se seznamem chráněných území a takže stojí za to se na to podívat. Ta knížka by měla být, pokud vím, nakladatelství Akademie, ovšem oni tam nemají mezi přírodovědeckýma knížkama, ale mezi pragenziema, takže to tam lidi asi těžko hledají. Takže já jenom upozorním, že ještě ta knížka asi bude k mání a pokud byste měli o ní zájem, tak docela bych si myslím, že stojí za to. Děkuji. Jak se dozvíme, ještě za dva měsíce ještě vyšla, a teďka tady zrovna nemáme jeho hlavního autora této knížky, kniha Nová právo životního prostředí, nebo nevíš, že to Pavel, jak se to jmenuje. Tak, kdo chce vidět přesně, tak tady bude autor, pan doktor Tuháček přijde za chvíli, takže by vás to, ale jinak budete za dva měsíce s tímto tématem seznámení. Takže to doufám už je z takovéhoto povídání předtím všechno a teďka bych rád tady předal slovo moderující paní doktorce Poláškové, aby jsme si popovídali o stavu povrchových vod v ČR. Mimochodem v Ekolistu vyšel na toto téma asi před dvěma dny článek, který říká, že právě tedy stav našich rybníků je v letošním roce zcela katastrofální, to je jenom pro úvod. Ale ještě, pardon, ještě bych si dovolil, jak si přednášející upozornit, že to, aby to mohli vidět další, tak to nahráváme tamhle jaksi na hrubou kamerou a dáváme to k dispozici. Doufám, že to nikomu nevadí. A pokud by byli tak hodní a dali své příspěvky, potom je dáme v PDF-ku na web, tak to dáváme. Jestli někdo má proti tomu něco, tak ať mě to řekne. Děkuji. Takže děkuji doktoru Dlouhému za úvod. Já jsem Polášková a dostala jsem za úkol, nebo i jsem navrhla tuto besedu, protože mě v tuto dobu připadla aktuální a jsem ještě nevěděla, jaký bude letošní stav klimatu. Vítám všechny přednášející. Když se podíváte na přehled prezentací, tak vidíte, že je téma pokryto poměrně slušně z různých stran. Jak pokud jde o toxiny sinic nebo látky produkované sinicemi, o příčiny špatného stavu našich povrchových vod,
o tom, jak se měří, kdo je má na starosti, o tom, jaké mohou být, budeme uvažovat, jaké mohou být příčiny stavu našich povrchových vod, pokud dospějeme k nějakému závěru obecnému, tak Stuž se vyznačuje tím, že neustále píše a postrkuje státní správu a vládu a různé jiné organizace k tomu, aby řešili aktuální problémy životního prostředí ve jménu udržitelnosti. Takže potom budeme povídat o tom, co se podařilo, protože se podařilo v některých nádržích eutrofizaci docela slušně vyřešit. A na konci budeme mít perličku, protože přijde pan profesor Maršálek, který dostal vysoké ocenění za řešení problematiky eutrofizace a synic Českou hlavu a teď momentálně podporuje malé české hlavičky, které mají tentokrát sraz mládež oddaná vědě. Takže já udělám malý úvod. Vím, že je tady většina lidí odborníků, na druhé straně budu vystupovat z pozice mírně poučeného občana. Učím ekologii a monitoring životního prostředí na farmaceutické fakultě, takže je to jedno z témat, které mě zajímá. A ráda bych se i osobně dověděla víc. Takže vám řeknu jenom malinký úvod do problematiky. Bude tam řada otázek, na které nám odpoví potom jednotliví přednášející. Takže zkonstatujeme situaci, že dříve pěkné rybníky jsou takové, že se v nich koupat nedá, protože se přemnožily synice, což nejsou řasy, jak si řada lidí myslí, i když v angličtině stále ještě blue-green algae funguje, ale jsou to cyanobakterie. A nemluvíme o dalších nebezpečných organismech, o kterých nám řeknou hygienici, protože my si pořád myslíme, že nás ohrožují synice, ale oni jsou to nejen synice. Hlavním problémem povrchových vod je eutrofizace, čili nadbytek živin. Budeme tu řešit, jestli jsou hlavně příčinou nitráty z polí a fosfáty z praček. Tady jsem jenom vytáhla několik útržkovitých snah řešit problematiku, ale dovíte se o tom určitě víc. Čili se řeší nitráty, řeší se fosfáty různými limity, na to tu máme taky odborníky. Pak se dovíme z úst Státního zdravotního ústavu, jak si můžete osobně zkontrolovat kvalitu povrchové vody, která vás zajímá. Pravděpodobně znáte tady hodnocení povrchových vod, máte tady stupnici, určitě se o tom dovíte víc. Můžete si na www.koupacivody zjistit některé z těch nádrží, které jsou hodnocené. Nejsou hodnocené všechny nádrže. Ráda bych se i sama dověděla, jaká je metoda výběru. Lidový popis kvality nádrže jste viděli na předchozím snímku. Kromě toho existuje směrnice evropská jednotná, která je trošku jinak stavěná a už je postavená na číslech, na počtech, buď to buněk nebo hmotnosti. Objemu. Vidíme, že je to loňský údaj, že v České republice se sleduje asi 170 míst. Není mě úplně jasné kritérium, proč se některé sledují a jiné ne. Takže tady jsem na příkladu jedné oblasti, protože tu máme dost Brňáků, já se pohybuji taky v okolí, tak na příkladu jedné oblasti mě zaujalo, že byla sledovaná voda v koupališti, zatímco nebyla sledovaná voda v přírodní nádrži asi 1,5 kilometru vzdálené a že toto koupaliště je jedním z 12 míst hodnocených v Jihomoravském kraji. To mě zaujalo. O 8 kilometrů dál je nádrž, která bývala hodnocená a která dopadla tak, že koupání bylo zakázáno pro masový výskyt synic. Nicméně to by mělo znamenat, že od té doby musí viset někde zákaz koupání. Nikdo ho vidět není.
Vypadá to tam asi takto, to je v roce 2013, mělo teoreticky skončit koupání, v červenci letošního roku to vypadá takhle, čili místo zákazu koupání je tam koupání na vlastní nebezpečí, koupou se tam veselé lidé, rybáři tam rybaří a sinice si plovou. Takže sinic je tam poměrně hodně, už v době, kdy se normálně ještě špičkově nevyskytují. Na vlastní nebezpečí problém je, že lidé nevědí, jaké je to nebezpečí, to se dovíme od pana doktora Šuty, že si většinou myslí, že je to tak jako trošku vyrážka, když se osprchuje, tak dobrý. Takže problém je, že v našich vodách se rozmnožily nebezpečné druhy sinic. Samozřejmě sinice byly vždycky a všude, ale ne tak přemnožené a ne ty nebezpečné. Taky se dovíte, že sinice mají konkurenční výhodu, to znamená tam, kde dřív bývaly řasy a drobní koryši, dnes mohou převažovat sinice. Sinice odstraňuje řada nadšenců, takže použijí pesticid, pakliže sinice zahyne, toxiny se uvolní. Dál se dovíme ještě od pana doktora Šuty, že tedy nejen jakási kopřivka, ale řada toxinů, neurotoxinů, hepatotoxinů, cytotoxinů a tak dále. Protože působím na farmaceutické fakultě, tak jsem vám to zpestřila několika vzorečky. Máme sinice koloniální, které produkují nebo u kterých je nejznámější mikrocystin. Mikrocystin se už nesleduje i v pitné vodě. Nebývalo to od roku 2004. Musíme sledovat, jestli se nám do pitné vody nedostávají cyanotoxiny, čili toxiny sinic. Ale není to jediné. Dovíme se, co mohou dělat i alkaloidy sinic. Některé sinice jsou velmi toxické. Stanovit si na vysoké škole nebo na nějakém pracovišti sinice není tak jednoduché, protože k používání standardu potřebujete povolení Státního úřadu pro jadernou bezpečnost. Je to biologická bojová zbraň, která se nachází v každém rybníku. Takže výsledek je, že to stanovuje málo kdo. Většinou se sinice spočítají, odhadne se, jaký je to druh a podle toho se dohodne, jestli hrozí nebezpečí nebo ne. Abych sinice nepomlouvala, některé sinice byly užitečné. V lékárnách dostanete spirulinu, čili které zase říkají i lékárnici řasa, není to řasa, je to sinice. Sinice byly prehistorickým zdrojem kyslíku, jinak bychom tu nedýchali. Mají, produkují i spoustu užitečných látek, ale zase to není můj nebo tuto přednášku má na starosti doktor Šuta. Jsou i vhodný materiál pro genové inženýrství, mohou se využívat pro produkci biopaliv, produkují UV filtry a tak dále. Sinice jsou všude, u sousedů v bazénku, ve francouzské řece, já jsem trochu postižená, kdy chodím, tudy si beru vodu a koukám na sinice. Samozřejmě je tam i řada jiných mikroorganismů, problém je, že když se rybníkáři rozhodnou, že nasadí bíložravé ryby, zkonzumují bíložravé ryby, zkonzumují tyto ostatní konzumenty si nic třeba, ale zase se nebudu dostávat k detailům, to se dovíte podrobněji. Tady máte ukazatele pitné vody, nově mikrocystin, čili toxin sinic. No, potom je můj základní dotaz, jestli jednou z příčin eutrofizace není přemnožení rybářů. Na lednických rybnících vidíte, tam sice to nevidíte moc, ale ten graf tady, já se to, na to pokusím posvítit, tady tenhle ten graf znamená vývoj rybníkaření v posledních 100 letech. Takže i z dálky, myslím, je vidět, že tam, kde se občas kapři lovili jako sportovně, tak dnes bych tomu někde už ani neříkala sport, tomu rybníkaření. A samozřejmě ryby se krmit nemají, ale zkuste to vysvětlit rybářům, že jim přece jenom chudinka něco podstrčí. A že taky nemají rádi dravé ryby, které jim konkurují a které jsou jediné, co lze
doporučit. Tady v tom rybníku, který já mám ráda, který je u Brna, tak to vypadá tak, že jak jsem vám tam ukazovala, je tam zákaz koupání, nikdo se tam koupat nesmí, všichni se koupou, potom se rybník vypustí a místo těch pár lidí, kteří jsou v létě na plážích a jsou odvážní a do vody vlezou, tak je tam asi 1000 stánků a na 2 dny se pořádá obrovský výlov, na kterým si obec vyzíská prostředky na další fungování, takže stav rybníka v celku nezajímá. To je, nevím, jestli je to typické, ale je to dost hrůzné. Takže děti se nemohou koupat nebo jenom s nebezpečím a za to za 2 dny si obec získá velké prostředky. V plzeňském Bolevci volili jinou taktiku, ale vzhledem k tomu, že tu máme plzeňáky, tak se nebudu do toho plést. Tam je rybník čistý a jsou tam dravé ryby. A potom nám nakonec přijde pan profesor Maršálek, který nám vysvětlí, jaké jsou úplně nejnovější trendy. No a nakonec trochu šaškárny. Takže vám přeji, ať se vám seminář líbí a prosím prvního přednášejícího, aby využil svou 1/4 hodinku. Prvním přednášejícím je pan doktor Šuta, který nám vysvětlí, co nám hrozí ze strany sinic. Jo, takže dobrý den. Já děkuju paní doktorce za pozvání a vám za zájem. Já osobně se nepovažuji za odborníka v oblasti vody, tady je mnoho kompetentnějších lidí, nicméně se zabývám zdravotními dopady životního prostředí na lidské zdraví. Většinou se lidi zajímají spíš o ty syntetické chemikálie, ale v poslední době se lidé hodně ptají i na ty sinice, takže jsem se pokusil stručně, protože nás tady bude mluvit hodně, nastínit ten problém a na případné dotazy budu k dispozici. Já bych prosil o první slide. Jirko? Jo, já si to můžu ovládat. No. A? Funguje to i tohle to? Ne? Jo, všel. Takže látky, které vznikají v organismech, kterým říkáme cyanobakterie nebo sinice, tak se jim také říká cyanotoxiny. Ty jejich veliká škála můžeme dělit podle různých kritérií. Taková 2 základní dělení jsou podle jejich chemické struktury, což pokud jste jaksi uživatelé té informace, tak vás to tolik nezajímá, tak mají prostě různou chemickou strukturu. Ty nejproblematičtější už tady a nejběžnější už byly zmíněny. Jsou to mikrocystiny, což jsou vlastně cyklické peptidy. Nicméně těch metabolitů je celá řada a stručně se pokusím nastínit, jak nám můžou škodit. Další rozdělení cyanotoxinů by mohlo být podle účinku na zdraví. Ty 2 nejdůležitější už tady moje předřečnice zmínila a je to hepatotoxicita, čili nežádoucí účinky na játra a potom neurotoxicita, čili nežádoucí účinky na nervový systém člověka. Nicméně máme různé metody, jak zjišťovat informace o účincích těchto látek. Některé informace pocházejí z případů, kdy lidé měli nějaké zdravotní problémy a později se ukázalo, že by to mohlo souviset se sinicemi, pak existují epidemiologické studie v některých zemích, třeba z Číny nebo z Austrálie, a pak jsou to samozřejmě laboratorní testy, kdy se vlastně stanovují ty metabolity sinic v laboratořích, případně se vystavují pokusná zvířata těmto látkám a zjišťuje se, co se s nimi děje. Víme o tom, že cyanotoxiny mohou poškozovat imunitu, řada z nich je považována za promotéry karcinogeneze, čili za karcinogeny, některé jsou schopny narušovat dědičnou informaci, takže mluvíme o tom, že jsou mutageny. To, co si s tím lidé nejčastěji spojí se sinicemi, jsou nějaké kožní problémy, což je pravda, některé ty látky jsou dermatotoxické, ale tady je pro ilustraci stejně jako použila moje předchůdkyně, tak je struktura jednoho z těch cyanotoxinů, ale
to je asi pro běžného spotřebitele, pro běžného uživatele informace o silnicích příliš složité. Já jsem tady jenom vybral pár příkladů, kdy v minulosti už byly zdokumentovány případy, kdy lidé měli nějaké zdravotní problémy a bylo to později nebo v té samé době dáno do souvislosti se silnicemi. To, o čem jsme se tady nejvíc bavili, jsou ty rekreační nádrže, to znamená, že lidé se někde vykoupali a měli potom nějaké problémy. Ale zatím tady nepadlo to, že silnice se mohou také objevovat v nádržích ve zdrojích pitné vody a mohou se dostávat potom do pitné vody, lidé je konzumují a můžou jim buď být vystaveni buď ve velkých dávkách akutně, anebo chronicky v menších dávkách a ty účinky můžou být různé. První informace ve vědecké literatuře, které spojují nějaké zdravotní problémy se silnicemi, pocházejí už z 30. let, čili vidíte, že to není problém tak nový. Ve Spojených státech později v 70. a 80. letech se to téma začalo víc sledovat, víc diskutovat a teď v poslední době asi jste zaznamenali, že Kalifornie zaznamenává asi 4. nebo 5. rok extrémních veder a sucha. A silnice jsou teď ve Spojených státech velice, jak si řekl bych, módní a aktuální téma. V podstatě v každou chvíli je publikována nová studie ze Spojených států, ať se týká zdravotních účinků, příčin, řešení a podobně. Vidíte, že většinou se tomu tématu jak si věnovala pozornost, až když těch případů byly řádově stovky až tisíce. V některých případech, například v té Brazílii, jsou silnicím připisována dokonce úmrtí v závorkách pro odborně zaměřené. Uvádíme i typy těch silnic, s kterými vlastně ten zdravotní problém byl spojován. A teď se dostaneme k tomu, o čem tady byla více řeč, čili o tom, že lidé se někde vykoupali a potom měli zdravotní problémy. Většinou to není tak snadné prokázat, protože pokud to není nějaká masový jev, tak si to lidé většinou s tím koupáním nespojí, většinou si to spojí ještě u těch kožních projevů, ale jak dále řeknu, třeba u těch hepatotoxických projevů, tak to většinou lidé připíší spíš konzumaci nějakých špatných potravin a podobně. Jsou tady případy z Kanady, z Anglie, ze Spojených států, nicméně v případě těch rekreačních vod, tam je potřeba říct, že sice já budu mluvit dál o některých látkách, o těch cyanotoxinech, které máme nějak prozkoumány a věnuje se jim pozornost, ale v těch případech toho rekreačního vystavení tam není úplně vždycky jisté, že příčinou byl přímo nějaký ten cyanotoxin. Je to mnohem složitější, protože ty silnice obsahují mnoho látek a ne vždycky se to dá spojit s nějakým konkrétním toxinem. A není úplně teda jasné, když se potom testovali, například v té Anglii to byly vlastně branci, kteří se někde kajakovali nebo kameovali na hodně zamořené vodě s cyanotoxiny, někteří z nich plavali, někteří zřejmě část té vody vypili. A zdá se, že v některých případech to souvislo právě spíš s počtem těch silnic, o čemž tady mluvila moje předřečnice, že se to s nás dělá a s nás se to pozoruje a že nejsme vždycky schopni prokázat jednoznačně, která látka, který ten toxin to mohl způsobit. Takovou kuriozitou, ale velice jaksi nebezpečnou věcí bylo vlastně podání těch cyanotoxinů intravenózně a to z toho důvodu, že dializační středisko v Brazílii používalo vodu ze zdroje, který byl těmi cyanotoxiny kontaminován, takže to lidé přímo dostávali do žíly. Takže tam asi bylo nějakých 130 nebo 150 pacientů, z toho zhruba 100 mělo nějaké zdravotní problémy. Takže vidíte, že ten typ vystavení může být různé a účinky popsané můžou být také různé od nějakých bolestí hlavy, zvracení, bolestí břicha až po teda smrt. Už tady bylo řečeno, že nejběžnějším a asi jediným, když to mě odborníci opraví, systematicky sledovaným cyanotoxinem jsou mikrocystýny,
Existuje jich celá řada, už tady bylo řečeno, že jsou to cyklické peptidy, podle toho, z čeho jsou složeny, tak jich existuje zhruba 80 až 90, ty zdroje se liší a stále se nacházejí, pokud vím, nové a nové. Nejvýznamnějším účinkem těch mikrocystinů je hepatotoxicita, čili negativní účinek na játra a dlouhodobé vystavení zřejmě vede k rakovině. Existuje i velká studie právě z Číny, která spojuje výskyt nádorů jater s vyšším obsahem cyanotoxinů ve vodě, kterou tam lidé pijí. Nicméně může dojít k takovým příznakům, jako jsou bolesti břicha, zvracení, už jsme tady mluvili o kožních problémech, ale může to být i dýchací onemocnění, můžou to být i poškození ledvin. Problém těch mikrocystinů, už tady, nebo o tom asi budou mluvit kolegové po mně, je to, že není úplně jednoduché je z vody dostat, těmi běžnými vodárenskými metodami se z nich špatně odstraňují a zase pro ty odborně zdatné jsem tady uvedl zdroje, z kterých typů cyanobakterií ty mikrocystiny mohou pocházet. A další skupinou toxínů jsou cylindrospermopsiny. Já jsem našel v literatuře popsány tři druhy, zase různé zdroje pohledně, různý počet. I oni jsou spojovány hlavně s hepatotoxicitou a je jim připisována schopnost vyvolávat rakovinu jako promotér karcinogeneze. Jsou schopni opět vyvolávat podobné příznaky od bolesti břicha a zvracení až po poškození ledvin nebo dýchací onemocnění. Další skupinou látek, která má poněkud jiné účinky, jsou anatoxiny. Sem uvádí různé zdroje, zase různý počet. Já jsem našel 6 podle americké USEPA, 6 anatoxinů. Tady jsou příznaky trochu jiné, protože hlavní poškození, hlavní účinek je vlastně na nervový systém, takže se to projevuje poškození nervového systému, jako je nekoherentní řeč, mluvení, slinění, poruchy dýchání až paralýza dýchání, která může vést k smrti. Zase tady problém je odstranit. Já jsem nenašel tady, jestli v Čechách anatoxiny jsou problém, zatím jsem měl pocit, že spíš ne, ale ve Spojených státech už se tomu tématu věnují a už USEPA vydala doporučení, jak s nimi, jak je tedy z vody odstraňovat, protože se ukazuje, že ta běžná chlorace vody nestačí. Aktivní uhlí je v některých případech použitelné, v některých případech není, ale Američané doporučují ozonizaci, ale k tomu asi se budou vědět spíš jiní odborníci, já spíš jsem na ty účinky. To by bylo asi tak letem světem těch typů a druhů cyanotoxinů je celá řada. Nezmínil jsem tady, to bych ještě možná mohl zmínit, že kromě těchhle látek se také mluví o lipopolysacharidech, které tvoří vlastně, se podílejí na buněčné stěně těchto bakterií a někteří autoři uvádějí, že právě ty účinky spojené s tím vystavením jaksi plaváním nebo v rekreačních vodách by mohly být spojeny právě spíš s těmihle látkami než s těmi toxíny, které jsem tady zmiňoval. Takže já doufám, že jsem splnil časový limit, snažil jsem se co nejrychleji. A doktor Šuta byl velice disciplinovaný, takže nám zbyl čas na otázky. Takže jestli pokud chcete, si ještě rozmýšlíte, tak budou otázky ještě i na konci. Dostávají se slinice hlavně přes třeba oči nebo kůži, nebo když se člověk lokne, nebo jaká je nejčastější cesta vlastně být intoxikován? Já bych ještě rozdělil ty slinice a ty jejich toxíny, a to je i důležitá věc, jak pro ty účinky, tak potom třeba pro to odstraňování. Já myslím, že už to tady nenápadně moje předřečnice zmínila, že ty vlastní bakterie nemusí být vlastně takový problém. Problém může být v tom, když vlastně ten vodní květ, který je tam masivní v nějaké nádrži, vyčerpá ty své zdroje, pokud samovolně uhyne, nebo jedna z těch příhod, kdy jsem popisoval ty nežádoucí zdravotní účinky,
byla paradoxně poté, co vlastně státní orgány zasáhly, použili vlastně chemické látky k tomu, aby se toho vodního květu zbavili, a tím, že vlastně zabili ty živé buňky, tak se uvolnily právě ty metabolity a ty potom způsobovaly to. Dostávají přes sliznice do těla, anebo i přes kůži? Pravděpodobně se dostávají i přes kůži, ale u těch lidí, kteří měli nejhorší, tak v případě té pitné vody je to jednoznačné, tam to šlo o to, že to lidé konzumovali. V případě rekreační, tam se popisuje u těch lidí, kteří byli vystaveni, že nejhorší účinky měli ty lidé, kteří tam byli nejdelší dobu, že to záviselo spíš na době toho vystavení, a také lidé, kteří se potom napili, u těch se potom předpokládá i další účinky, protože zřejmě i část nejenom jak si spolkli, ale i aspirovali, takže tam se u nich asi zřejmě silněji projevily i ty účinky na respirační systém. Ale v případě lidí máme těch informací jako relativně málo, protože si vemte, že to je třeba, jak jsem dával příklad, 20 mladých chlapců, kteří tomu byli vystaveni, někteří onemocněli, někteří ne, a je hodně těžké říct, co vlastně bylo tou příčinou. Takže máme nějaké informace z laboratorních pokusů, ale pokud se týká toho našeho vlastního, jaksi naší lidské zkušenosti, když se půjdete někam vykoupat, tak i to vystavení kůží zjevně stačí podle toho, co máme popsáno. Ale jestli tady chce někdo doplnit, můžete zeptat se. Je tady před náma pan lékař. V 64. když měl nastoupit na vojenu, tak v červnu byly vedra podobný jako dneska. A my jsme si po výcviku jako vojáci teda lehli na trávu. A polovičce manšaftů, asi to 40 lidé, prostě naskákali na zádech pruhy od těch tráv, se podlili a s tím byli odvezeni do krajské nemocnice v Hradci Králové. Co to může být za... To těžko říct, jako nevíme, která, kde jste byli, mohli na té loce být někdy nějaký postřik. V kasárnách. To těžko říct. Synice to teda rozhodně nebyly, pokud důvody byl na trávě, pokud jste se předtím koupali, tak to je zase problém, pokud ten účinek není akutní a lidé se vykoupou, tak většinou takové ty příznaky, o kterých jsem mluvil, jako nějaké závratě, zvracení, poruchy jater nebo ledy, nepřipisují tomu, že se koupali. To je potom otázka, jak to vlastně, jak si odhalit, a není to jenom v případě těch synic, ale v případě i těch dalších rizik, které jsou spojené s koupáním. Lidi většinou si to spojí přímo s těmi účinky na kůži. Já ještě bych poprosila, jestli byste doplnil, jste sice doktor medicíny lidské, ale hodně se mluví o ohrožení zvířat. To je pravda, to jsem tady neřekl, protože jsem byl požádán o účinky na lidské zdraví. V případě zvířat tam je tomu, takže to máme vlastně lépe zdokumentováno, a ty ekologické účinky můžou být docela závažné, protože samozřejmě musíme odhlédnout nebo přihlédnout k tomu, že člověk se té vody napije maximálně, řekněme, 2 litry za den, kdyby pil tu kontaminovanou vodu, nebo se tam koupe v řádech desítek minut, kdežto řada organismů pro něj je vlastně voda buď celoživotní, životní prostředí, anebo tam tráví relativně mnoho času, takže je prokázáno, že ty cyanotoxíny a další látky, které se uvolní ze synic, můžou negativně působit na celou řadu organismů v ekosystému, ať už se jedná o ryby, nebo ať už se jedná o vodní ptáky. A je celá řada studií, které právě ukazují, jak různé zásahy, některé dobře míněné, některé špatně míněné v tom ekosystému, můžou tu situaci zhoršit, protože ten systém je poměrně jaksi komplikovaný a ne vždycky ten předpokládaný účinek přinese očekávaný efekt. Nicméně existují studie, které sledují výskyt těch cyanotoxinů v organismech ryb a v organismech různých typů ptáků, a mimo jiné právě celá řada těch účinků na nervový systém a játra imunitu je popsána i u volně žijících druhů zvířat. Vy jste
jestli vy chcete ještě něco doplnit. Profesor Maršálek měl doplnění nebo dotaz a ještě někdo? Dobrý den, kolegové, na všechno, dobrý den všem. Zaprvé jsou studie, které ukazují bioakumulaci toxinů z potravních sypích v rybích obsádkách, změnu strukturu věkovou i druhovou zooplanktonu a zooventosu. Je jednoznačně prokázaný vliv na fytoplankton a to odhlížím od hospodářských zvířat nebo třeba časopise Nature publikovaný Fatal Attractans to Cyanobacteria, kde neurotoxiny sníz vlastně během řádově do 10 minut způsobili úhyn desítku psů ve Skotsku. Takže tyto efekty jsou publikované. Stejně tak, jako se snaží množství studií na lidskou populaci a pozitivně je zmíněno i to, že zdravotnická organizace je dává jako volně dostupné monografie k dispozici. Takže na stránkách se zdravotnické organizace lze tyto informace dočítat. Jedno ještě primě, to napadá, že jste zmínil, že Spojené státy, neurotoxiny a tak dále, ale jsou publikovali například studii, kde v loňském roce jsme našli tady na území České republiky saxitoxiny. Takže není to jenom otázka za oceánem, ale i zde v Evropě. Možná má ještě doplnění pan magister Kuma jako hygienik? Mě to napadlo k tomu dotazu. Když jste ležel na té trávě, že to tam je nějaký fytotoxický kytky, že jo, jakoby, který pak jsou sensitizovaný s očím zářením, třeba pastyňák nebo něco takový volšený, že jo. To určitě. Já jsem jenom dával, že pravděpodobně s tímhle to nesouvisí, ale to je samozřejmě pravda. Ale pokud to bylo v kasárnách, tak asi jinak teda v případě, pokud se někde lehnete na louku, tak to můžou být samozřejmě taky nějaké postřiky, protože řada pesticidů má účinky jaksi na kůži, ale asi v kasárnách to nepředpokládá. Budeme asi pokračovat. Jestli máte někdo ještě urgentní dotaz, tak se tažte, když ne, tak ještě necháme povídání zase trošku nakonec. Takže bych poprosila pana doktora Kurase z Brzně, který vysvětlí něco k eutrofizaci, to ne, to je můj plázen. Takže vám předávám žezlo. Pan doktor Duras pochází z povodí Vltavy z Plzně a má vysvětlit nám příčiny a vývoj eutrofizace povrchových vod a co s tím úspěšní Plzeňáci udělali. Děkuji, dobrý den. Já jsem ten poměrně složitý název pro účely prezentace výrazně zkrátil a pokusil jsem se na podkladu ilustrativních obrázků dát takové kompaktní schéma, kudy to asi běží. Prvně si musíme říct některé základní věci. Ta první je, že synice jsou nesmírně šikovné. Jsou vybaveny schopností přežívat, když vyschne voda, přežívat desetiletí v báně, přežívat zimu. Pokud bych přijel jako rytíř na bílém koni a vyhubil synice, tak ta klidová stádia přetrvají, nebo z těch, které jsou v báně, znovu jsou schopny obnovit. A pak na těch vláknech synic jsou takové speciální světlovodné buňky, které umožní synicím vázat vzdušný dusík. Uvidíme dál, že to je velice zajímavá výhoda. No a pak taková ty tečkované buňky v tom vlákně, ty tečky jsou plynové malé měchýřky, které umožňují těm synicím v zásadě měnit polohu ve vodním sloupci. To je další obrovská výhoda, až když vyplavou na hladinu, udělají takový ten povlak, tak to znamená, že všechny ostatní zastínili a je to jenom jejich. Například. Čili není to jednoduchý soupeř, je to nesmírně šikovný organismus a představit si, že na něj jenom tak vyzrajeme, je naivní představa. Kde se tu synice vzaly? Jak to? V
spousta lidí si pamatuje, že když byl malý, tak žádný si nic nebyl a byl pokoj. Samozřejmě si za to můžeme sami a je to tím, že dlouhá desetiletí přesycujeme vodní prostředí živinami. Systematicky. Žijeme v blahobytu a ten blahobyt přenášíme i do odpadu, čili ty živiny, ty důležité látky pouštíme ven do prostředí, ať už je to v Americe, v Austrálii, u nás, naprosto kdekoliv. Jinak samozřejmě synice na země kouli, jak už bylo řečeno, jsou ti fořti, kteří už tady přežili úplně všechno. A vodní květ někde se vytvoří a někde se nevytvoří. A teď jako bychom potřebovali vědět, které faktory, kdo za to může, že se vytvoří ten vodní květ. A samozřejmě, pokud budeme sedět v restauraci, tak vám předvedeme spoustu možných faktorů, které to ovlivňují, jak je to zajímavý a ten faktor a ten faktor. Nicméně, většinou je to v obecné rovině a když pak přijdeme k rybníku a zeptáme se, hele, ty, proč tady ty synice nejsou, tak nevíme. A velmi obtížně to i zjistíme. No a to, co nám zůstane jako naprosto zásadní konstatování je, že kde nejsou živiny, tam nejsou ani synice. Ostatní faktory mohou působit, nemusí, mohou působit v kombinaci, nebo některý rok, nebo někdy jindy, ale víme, že když nejsou živiny, nejsou ani synice. A od toho bych se odpíchl dál. Teď si musíme říct, co to vlastně ty živiny jsou. A jestli teda fosfor nebo dusík. A samozřejmě odpověď je jednoznačná. Je to fosfor, je to skutečnost známá 50 let. Přesto dogma o vlivu dusíku na eutrofizaci se u nás ještě nepodařilo vykořenit. Já to úplně nechápu, proč se taková věc drží. Ale prostě drží. Takže ne živiny, ale fosfor. Jistě jsou okamžiky na některých lokalitách, kde můžeme hovořit o tom, že i dusík se nějakým způsobem podílí, ale to je zajímavý pro odborné diskuse, pro odborná fóra, ale ne pro běžnou praxi. Čili fosfor, to je ten, o kom musíme jít. Pokud tedy opatření proti synici cílíme jinam než na fosfor, tak jsme vedle. Ve spoustě vodohospodářských rozhodnutí, v sdělovacích prostředcích, ve výrocích krajských úřadů, kohokoliv najdete, odstraníme dusík a šlápneme na krk synici. To jsou všechno samozřejmě blbosti. V oceánech je to samozřejmě trošku jinak, tam ten dusík má taky velký význam, ale to je něco jiného. Bavíme se teda, záleží o čem se bavíme, jestli se bavíme o přehradě nebo o oceánu. Jsou lidé, kteří říkají, no to tam budete vykládat, ale v Německu mají a v Belgii mají a v Holandsku mají. Tam jsou úplně jiné podmínky, jak ještě možná se k tomu dostaneme dál. Ty zkušenosti nejsou úplně přenositelné, to se týká především dalšího slajdu, a to, když teda fosfor, tak kde se bere? To, co nás prvně napadne a s čím jsme konfrontovali, je eroze. Prší, voda je hnědá, tudíž špinavá, synice jsou z čeho? Ze špinavé vody, takže když bere voda materiál z polí, určitě je to pro synice. No, ale zdání samozřejmě často klame. Takže erozi bych chápal především jako průšvih pro ornou půdu, průšvih pro úrodnost, pro nějaké další generace, průšvih nakládání s národním bohatstvím. A fenomén je to samozřejmě velmi, velmi rozšířený. Někde pole vypadá trošku jako říční dno a jinde zase dno rybníka vypadá jako pole. A to otázku, kterou si pokusíme zodpovědět, co se teda s tím stane, co teda ta půda, ty půdní částice, co udělají, když natečou do přehrady nebo do rybníka. Umí organismy ten fosfor využít? A odpověď v zásadě je rozdělit na dvě. Pokud mi přijde hodně prohnojená půda do hodně čisté vody, tak se fosfor z těch částic uvolní. Pokud ale přijde
běžná, to znamená fosforem relativně chudá půda, do běžně znečištěné vody, tak naopak ty půdní částice působí jako sorbent a mají schopnost fosfor z vody vychytávat, vlastně ho odstraňovat a ukládat ho na dno. Čili něco úplně jiného, než bychom čekali. A sem právě patří specifika poznámka, že zkušenosti z Evropské unie nelze zobecňovat. Tam ty půdy jsou jinak fosforem zásobeny, jsou podstatně bohatší a tudíž jsou půdy zdrojem, významným zdrojem fosforu u nás nikoliv. Tím naprosto dominantním zdrojem sloučením fosforu jsou takzvané bodové zdroje, čili odpadní vody. Odpadní vody především komunální, tedy ze sídel. A tak se můžeme ptát, máme nějakou legislativu a můžeme si říct, jsou limity pro ty emise, či pro to vypouštění sloučením fosforu, jsou ty limity nastaveny správně? Já si myslím, že nejsou. Existuje nařízení vlády, které má už řadu jiných čísel, protože doznalo značných novelizací, nicméně pořád ještě platí, konzervuje vlastně stav, s kterým jakoby nejde nic dělat, stav nevyhovující. Dál se tomu nechci věnovat, pokud nebudete nějaký na to cílený dotaz. Teď zrovna je v nějakém schvalovacím řízení novela toho nařízení vlády. Ta novela samozřejmě nesplnila zdaleka naše očekávání, nicméně snad by možná něco mohla přinést. Už tady bylo zmíněno, že spoustu fosforu obsahují detergenty, prací prášky, prostředky do myček. Od 1.1.2016 má platit evropské nařízení, které limituje obsah fosforu také v těch prostředcích do myček. To je výborný, všichni z toho máme radost, akorát to má jedno velké ale, že platí jenom pro domácnosti. Takže neplatí pro restaurace, hotely, jídelny, školní stravování, myčky aut, protože to je profesionální použití a tam to neplatí. Zrovna tak limit pro prací prostředky platí rovněž jenom pro domácí použití. Takže takzvané průmyslové prádelny, kde se pere materiál z nemocnic, z vysokoškolských kolejí, z hotelů, ze špitálů, z laboratoří, nemocnice, špitál, já se to samý, ale jo, jako prostě doma si prostě ráno nepere člověk každý den, ale v hotelu jo, že jo, takže prostě je to obrovská zátěž a na to se to nevztahuje. A jenom v makru můžete samozřejmě koupit prací prostředky s fosforem. Jednou jsme přijeli někam na náves, bílý povodňácký auto a teď jsme tam na někoho čekali, dodávka a přišla důchodkyně a říkala, vy tady prodáváte ty prášky? No, čili normálně distribuce, protože ty prášky jsou podstatně lacinější, tudíž se neplatí je někde nakoupit do velkého obchodu a v objezdit vesnice a zas mám z čeho žít. Čili je to výtečná myšlenka, tohle omezi, ale je to, tohle třeba je problém, který bych strašně rád otevřel a začal ho nějak veřejně diskutovat, abychom s tím ještě zkusili snad něco udělat a aby se to stahovalo na všechny. Evropská legislativa nám tam nechává prostor, ale bude trošku těžký se do něj napasovat, ale půjde to, když budeme chtít, tak to půjde. Byl jsem účasten řady diskusí a tam při podobných příležitostech se někdo vždycky zvedne a když už ta diskuse je vážnější a pak řekne, no jo, já bych to chtěl jako vy, já bych to taky chtěl, aby to tam nebylo, aby prostě jsme to jako zvládli čistit, ale přiznejme si, na to nemáme. A teď všichni řeknou, aha, no, my to fakt nemáme, diskuse skončí. Ale o tom je právě ta udržitelnost podle mého názoru, že když na tom nemáme, tak to nemáme ani dělat. Jo, vlastně tady jsme v eutrofizaci a ve fosforu, ale můžeme se bavit o zbytcích léčiv, o pesticidech, o domácí chemii, o všem možně. Takže já bych byl hrozně pro, aby se nám povedlo s tím
trošku hnout. Vrátíme se k těm odpadním vodám, či k bodovým zdrojům. To, s čím máme zásadní problém, jsou odlehčení. Dešťová odlehčení kanalizace. To znamená, že dešťová voda vtrhne do kanálu, odkud ze spěněných ploch střechy, chodníky, silnice, parkoviště, propláchne všechny ty úsady, veme všechny odpadní vody, nečištěné, sudové, které v té kanalizaci jsou, a odlehčí je někam, do vodoteče samozřejmě. Takže tady vidíte nevinně vypadající výust, ale to hlavní už z ní vyteklo a teď teda nezbývá než těm vodním organismům, aby se s tím nějak vyrovnali. Jsou to obrovské vstupy nejenom znečištění všeho možného, ale taky vody, vlastně hydraulický ráz, který odnese všechny ty breberky, které by tam chtěli normálně třeba bydlet. Sinice dokážou si ten fosfor, když mají nadbytek, tak si nám umí nabrat a z něj pak dokážou žít měsíc, dva. Nejenom žít, ale taky se rozmnožou. A teď si vemte, že přijde třeba v povodí Orlíka, přijde nějaká letní strážka, vypláchne kanály v Písku, Prachatice, Budějovice, něco všechno. Tohle všechno vteče do té nádrže, to je obrovský množství fosforu, jednorázová dávka. A sinice mají z čeho žít, ale můžete se snažit různě všude možně a jedna událost, protože neumíme nakládat s dešťovými vodami, může všechno zhatit. Jak je to asi důležitý, takový vstup? Nikdo neví. Jsou odhady, jakože asi je to významné, ale strašně těžko se to sleduje, protože tam musíte pořád někde být, musíte měřit průtok, musíte měřit koncentraci, ona je každou chvíli jiná. A my jsme si dali tu práci ve městě Pelhřimov, což je vlastně největší město v povodí vodárenské nádrže Švihov, z který pije 1 300 000 lidí. Kruci, nic důležitějšího tady nemáme u nás. No a jak to dopadlo? Zvolili jsme takové, to je hodně zjednodušené schéma, že jsme měli nad městem, tady je čistírna, tady jsou nějaké biologické rybníky a zrovna pod těmi rybníky máme Lindigraf, takže kontinuální měření průtoku a brali jsme tam intenzivně vzorky. Jak to dopadlo? No, dopadlo to tak, že vstup z Pelhřimova fosforu byl asi 4x vyšší, než deklarovala čistírna odpadních vod. Jsme v tunách, čili místo asi 1,3 tuny, to bylo asi 6 tun. To je z pohledu té nádrže, kterou máme níž a z rozvoje sinic, to je strašlivá pecka. To je obrovská pecka. Za rok. To je obrovská pecka. A podobnou studii jsme udělali v Blatné a v Toužimi a tam to vypadá asi na 2x vyšší vstup. Včetně, jo, když máme i ty odlehčené vody. V čem je problém? Kromě toho, co už jsem řekl. Problém je v tom, že když se dělá bilance znečištění a taky fosforu, tak se počítá s tím, co hlásí čistírny. To není, že by chtěli, někdo jednou říkal, ne, oni nám nelžou, oni nám jenom neříkají celou pravdu. Takže ty hlášení čistíren nelžou. Jenom neříkají, co všechno proteče, když prší. A ani podle té vyhlášky, kterou se podle toho nařízení vlády 1.60, který jsem zmiňoval, ani nemusí. Takže oni jenom tak jako říkají, hele, všichni vidíte, to je voda, to by se dalo být jasně, když zaprší, tak už to tak vůbec nevypadá, včetně toho odlehčení. Takže teď, když vyvemete tu bilanci, řeknete si, sakra, kde se bere v té želivce, v tom Švihově tolik fosforu, tak si sečtete ty čistírny, to jako máte, to jsou každoroční zprávy. Teď víte, kolik tam asi nateklo, to už taky umíme říct. Řeknete, hele, ty čistírny, ty oni dělají jenom třeba 20 nebo 30%. Kde je ten zbytek? To bude asi ze zemědělství. A jste přesně tam, co jste nechtěli, to znamená mířil na lišku, trefil Marišku. Máte úplně jiný cíl, když jste se dívali na nějaký špatný film, vypustíte klamné cíle. Je to soustavně, systematicky, každý rok vypouštěný klamný cíl a pak se bavíte o investicích, který potřebujete, abyste se zbavili sinic. První klamný cíl už je dusík, ale máte druhé a vy už nemůžete najednou normálními finančními prostředky něco zvládnout, protože rozptýlíte někam úplně jinam.
Tohle je čistírna odpadních vod v Plzni, kde teda je vybudovaná soustava akumulačních nádrží o objemu 10 000 m3. Nepodařilo se mi dohledat.